název vychází vlastně z básně Vladimíra Kopeckého, které připomínají taky takový volný asociativní proud, a to je uplatněno i v rámci té výstavy. Protože tady vlastně vedle sebe klademe ty exponáty na základě různých asociací a ty asociace jsou více či méně patrné, častokrát jsou třeba jenom formální, vizuální a někdy jsou obsahový nebo třeba námětový, ale tou konfrontací a tím vlastně srovnáním těch děl se snažíme ukázat, že jsou ve skutečnosti hodně odlišná a vlastně se snažíme poodkrývat ty širší souvislosti a ten kontext, co je zatím schovaný. Byl pro nás důležitý ten obsah a vlastně to, jak se sem ty díla kvalifikovaly, tak to bylo spíš, že jsou schopní jako tlumočit něco, nebo na jejich příkladu můžeme rozkrývat nějaký vlastně historický souvislosti, dějinné souvislosti, nějaký společenský konotace a takhle. Takže to nebylo o tom, že bychom se tady snažili ukázat to nejlepší z českého skla, to vůbec. Naopak jsme chtěli si vybrat takový různorodý střípky a právě nám z toho vznikl takový mix, kdy tady vlastně narazíte v rámci těch konfrontací na autory vlastně etablovaný, ale i začínající. Stejně tak je tady vlastně historický sklo dohromady daný se současným sklem, anebo třeba i s designem a volným uměním. A je to nejen sklo, máme tady i malbu, fotografii, videa nebo akvárko s živou rybičkou. Vlastně jako na počátku byly ty předměty, které jsme měli vystavit, a potom Kamila přišla s tím, že bychom ty lidi vlastně i tou výstavou měli jako edukovat k tomu, že by měli přemýšlet nad tím, jestli je náhodou nemanipulujeme něčím. A proto jsme jakoby vlastně záměrně jako vytáhli víc tu manipulaci toho diváka v té výstavě, takže jsme mu předkreslili linku, která je na podlaze. Samozřejmě podle ní může chodit, nemusí, ale pokud je ovce, tak bude chodit, pokud není, tak se půjde kudy chce. A ty souvislosti pak navzájem jako vyplynuly z těch věcí, takže když záměr byl jako přijít do výstavy, kde nic není, a potom objevovat jednotlivé souvislosti mezi těma objektama a stavěnýma dílama. Tím, že je vlastně Adam designer, tak podle mě do toho vnesl takovej úplně jako jiný pohled a přístup. Já jsem ze začátku k tomu přistupovala hodně jako od toho obsahu k té vizualitě, pak do toho vstoupil Adam a přišel úplně jako s jiným nápadem a myslím si, že se to vlastně ve výsledku tak hezky doplňovalo a propojilo, že i tím, že vlastně pak jsme se rozhodli, že Adam bude dělat tu architekturu, takže to, co jsme diskutovali dlouho, tak se pak promítlo i tady do toho, jak je ten jako prostor vystavěný, i do té linky a myslím si, že se jako jeho designerský oko a tohle jako zase dobře propojilo s nějakou tou mojí teoretickou částí, kdy jsem zase jako vytvářela ty texty k těm věcem a hodně jsem jako vytvářela teda ty spojnice, aby to navazovalo, ty exponáty a takhle. A zároveň to jako všechno vznikalo z nějaký společný diskuze, která si myslím, že byla plodná a jsme se tak jako shodli, nebo nevím, jaký z toho máš pocit ty. Za mě to byla velmi úspěšná spolupráce a myslím si, že je to jenom jako k užitku přidávat do těch kurátorských dvojic i takhle jako umělce nebo designéry, že to jako může posunout někam úplně jinam tu výstavu.
nebo já to vidím i z toho pohledu jako z té druhé strany trošku třeba, nebo nevím, jak to vysvětlit, no. Že přemýšlím o tom, jak ten člověk přemýšlel u toho, když to dělal třeba ty věci. Nebo nevím, ale spíš bych chtěl říct, že tady jako Kamila vlastně je ten člověk, který napsal ty texty tak, aby tomu každý rozuměl. A já úplně závidím, že tohle nedokážu, protože jinak bych byl klidně ten člověk jako ona, ale díky tomu, že to neumím vůbec. Smysluplně tak já napsat. mám práci nějakou, aspoň díky tomu. Smysluplně, tak... Jinak by si to Adam udělal celý sám. Ne, to ne. To jsem nechtěl říct, ale jakože, že vlastně díky tomu mi přijde, že to je pochopitelný i pro ty lidi, nevím, jak to říct, běžnýho diváka.